policie přijala bezpečnostní opatření vedoucí zejména k zajištění bezpečnosti obviněného, zajištění bezpečnosti svědků a samozřejmě i místa činu. Ta rekonstrukce je v podstatě naplánovaná tak, aby nedošlo z toho bezpečnostního hlediska k nějakému případnému napadení jak obviněného, tak dejme tomu třeba i svědků. Takže samozřejmě policie v této věci přijala bezpečnostní opatření. Ty svědci budou na místo přijíždět postupně, obviněný, jak jste měli možnost vidět, právě odjel. Tak je to klasická rekonstrukce. Byli tam figuranti, kteří měli na prsou obrázky nebo respektive fotografie. Těch popsal jsem, jak to vypadalo. Já bohužel zrovna jsem se otočil doprava, takže přímo jsem pana Ďuričku, jak vytahoval pistoli, odkud a tak, jsem neviděl. Já jsem se otočil až na mladšího Kočku, který už ležel na zádech a vlastně já jsem viděl jenom ty skvrny, dvě jsem viděl, tedy červený, a myslel jsem si v prvé chvíli, protože tam byla taková furiantská hra mezi starým Václavem Kočkou a jim, kdo má prostě v kapse více peněz momentálně. Tak já jsem si myslel, že to pokračuje ta hra, že to je nějaký paintball, nebo rozumíte, s těmi barvičkami, jak si hrajou ty.